Pomocí studentů a pedagogů jsme vytvořili model podvozku vozidla Hyundai i 30, jedná se spíš o ukázku veškerého brzdového systému a pohonu kol. Nyní si popíšeme, z čeho se to vlastně skládá. To znamená, do rámu jsme umístili brzdový pedál, té je v vozidle, včetně brzdového spínače. Dále ovládání elektromotoru, který nám bude pohánět všechny čtyři kola. Dále posilovače brzd, hlavního brzdového válce, nádobky na brzdovou kapalinu, níže umístěné hydraulické čerpadlo, hydraulická jednotka, včetně řídící jednotky, ABS, samozřejmě všechny, všechny kola a všechny brzdové elementy jsou propojeny brzdovýma trubkama. Jinak z této strany je vlastně přední náprava, která se skládá vlastně z těhlice. Na těhlici je umístěný brzdový kotouč, brzdový třmen, včetně destiček a samozřejmě přívod brzdové kapaliny. Tahle ta část je jakoby zadní část vozidla, to znamená zadní náprava. Opět, opět složená z těhlice, brzdové kotouče, brzdového třmené držáků třmené brzdových destiček. S tím, že aby jsme dokázali simulovat e, systém ABS, tak pomocí řemenic a e, klínových řemenů jsme vše propojili tak, aby e, jsme poháněli e, následně všechny čtyři kola, tak jak jsou u vozidla, když jede vozidlo po komunikaci. S tím, že jsme zde využili jen u zadní nápravy ten pohon, to znamená pomocí spojovací tyče a elektromotoru a zase propojení přes kladku řemen můžeme pohánět a simulovat tak, jak když je vozidlo na komunikaci vlastně při provozu, při jízdě. Tohle je první část téhleté, téhleté v tohoto podvozku či z celého systému ABS. Dodatečně ještě budeme zapojovat veškerou elektroniku, ale nyní si ukážeme, jakým způsobem se aspoň tahle ta stolice ovládá. No, takže takovým způsobem máme nasimulované vozidlo jedoucí, s tím, že samozřejmě veškerý ten systém je plně funkční, to znamená, po sešlápnutí brzdového pedálu jsem schopen přibrzdit veškerý brzdový systém. S tím, že je opravdu dodatečně po zapojení elektroniky, to znamená, musíme přivést napájení, zapojit jednotku ABS a plus všech čtyřech snímačů. Pak dokážeme simulovat to blokaci toho kola, jakým způsobem e, celý, celý, ten kompletní ten systém toho ABS funguje. No, nyní si popíšeme jednotlivé části toho systému. Na každém kole jsou stímače otáček. Ať už hnací nápravy, ty registrují otáčky a předávají samozřejmě signál, který pak vyhodnocuje řídící jednotka toho ABSa. A na základě těch získaných dat ovlivňuje velikost té brzdové síly příslušného toho kola. Dále je to elektronická řídící jednotka. Ta vlastně provádí ten výpočet regulací, kontrolu a varuje o nějakých chybách či závarách v tom systému. No a elektronická řídicí jednotka je součástí hydraulické jednotky a ta vlastně ta hydraulická jednotka má za úkol převádět ty příkazy z té jednotky na základě těchto těch pokynů nezávisle na řidiči a upravuje samozřejmě tlak v celém tom brzdovém systému na jednotlivých kolech. Takže teďka si vysvětlíme samostatně snímač otáček kol. To jsme si říkali, že každé kolo má svůj vlastní snímáč, který dává teda říci jednotce informací o rychlosti otáčení jednotlivých kol. Když říci jednotka dostane signál, že je kolo blokováno, krátkodobě snížit tlak v tom celém brzdovém systému. Cílem tohoto procesu je uvést kolo zpět do provozu. Systém ABS tak může učinit 12x až 16 krát za sekundu a tím zajistit relativně stále otáčení kol a říditelnost vozu. Při prudkém brzdění tedy ABS udržuje brzdnou sílu na mezi adheze. Samozřejmě, pokud máme vozidlo vybavené ABS, nemělo by dojít ke smyku a blokaci toho kola, ale na druhé straně máme trošku další brzdnou dráhu. Teď se podíváme, jak to vlastně všechno spolu souvisí. To znamená, tady máme impulzní kolo. Vždycky ten snímač Tenhle ten je umístěn zhruba nějakou, má nějakou vzduchovou mezeru a je umístěn poblíž tady tohoto impulzního kola a vlastně snímá ty otáčky, otáčky toho kola. Máme dvě možnosti toho impulzního kola. Buď je součástí tzv. náboje kola, anebo může být součástí polosy, to znamená vnějšího kinetického kloubu. Ten napěťový signál, který vlastně tady máme, je závislý samozřejmě i na vzdálenosti toho snímače od impulzního kola no a rychlosti otáčení toho impulzního kola. A to impulzní kolo předušuje magnetický tok a potom ten signál na osciloskopu vypadá jako takzvaná vlnovka. No a z tohoto signálu se dá větší správnost funkce toho snímače a vlastně měříme-li i, dejme tomu, u té jednotky, takže vlastně můžeme zkontrolovat kompletně celé vedení, jestli je v pořádku. Ten napěťový signál vypadá takhle. Pak máme samozřejmě ještě možnost aktivní snímače. Ty jsou zabudované v ložisku. A další ještě možností je, že můžeme mít zabudován takzvaný halův prvek do celého systému, do toho náboje a tam míváme pravouhlý signál. Další věc je, pokud bychom měli nějakou závadu na, na ABSu, samozřejmě pomocí čteček, supervagu či KTSky jsme schopni přes říct jednotku ABS přímo při jízdě zkontrolovat, zda ten snímač otáče kol ukazuje správnou rychlost, to znamená, zda je funkční. U těch pasivních snímačů musíme dosáhnout u té starší generace zhruba rychlosti 7 km v hodině, ta novější generace těch pasivních snímačů už ukazuje signál při 3 kilometrech za hodinu. No a u těch aktivních snímačů došlo k takové věci, že ten snímač aktivní už dává řídicí jednotce ABS signál, jak se říká, při 0 km a vejš. Takže tady máme řídicí jednotku toho ABS a tady máme hydraulickou jednotku. To je nejdůležitější říct, součást celého toho systému toho ABS. -a. S tím samozřejmě, že nechceme opomenout jednotlivé snímače. Jo? Jednotlivé snímače, máme je tady čtyři. Jsou tady dvoupinové, to znamená, pokud bychom chtěli vzít signál z těch jednotlivých snímačů, ať už pomocí EVZ, ASENSI 40 nebo pomocí jakéhokoliv osciloskopu, po připojení do těch dvou pinů jsme schopni vyčíst ten signál. Samozřejmě pokud máme induktivní snímače. Pokud bychom měli aktivní snímače, to schéma zapojení je trošku jinačí, je tam třeba přivést napájení, ukostření a potom jsme schopni pomocí osciloskopu vyčíst ten signál. Co se týká té elektronické řídící jednotky, jaký má úkol? Ta řídící jednotka vlastně porovnává frekvenci těch signálů z těch jednotlivých snímačů a zjišťuje tak vlastně aktuální rychlost jednotlivých těch kol. No a z těch rychlostí dvou diagonálně umístěných kol vlastně ona zjišťuje referenční rychlost toho vozidla, kterou vlastně porovnává s otáčkami to těch kol. A tímto neustálým porovnováním je zjišťováno právě aktuální zrychlení, zpomalení a po případě sklus toho každého kola. V případě, že dojde ke snížení rychlosti některou z těch kol pod stanovenou hodnotu oproti tomu referenčnímu, odpustí říct jednotka bez ohledu na polohu brzdového pedálu tlak v tom brzdovém systému pomalejšího kola a i hned po jeho roztočení opět tlak napustí zpět. Tuto akci jsou systémy ABS opakovat několikrát za sekundu a to po celou dobu brzdění až do té minimální rychlosti 4 km za hodinu, kdy se systém ABS sám odpojuje. To jsme měli elektronickou řídící jednotku a pokud se podíváme na tu hydraulickou jednotku, ta má za úkol zase převádět ty příkazy z té řídící jednotky a reguluje přes magnetické ventily ty brzdné tlaky v těch jednotlivých brzdách kol. To znamená, vytváří vlastně hydraulické propojení mezi hlavním brzdovým válcem a brzdovými válečky, brzdovými pístky kol. Skládá se ještě ta hydraulická jednotka z čerpadla, jenom tak narychlo, ze zásobníkové komory pro každý okruh brzdový a z magnetických ventilů.